Vítejte na letišti. To jsou naše kopříky. Až budu hledat klíčka s vám. To se bude klepé ruka, protože jsem nervózní prostě. Momentálně Vítejte. jsme v parku. Jsou tady palmičky. Palma. Jdeme teď do kantýny si zařídit obědy ve školní jídelně. No. Takový roztomilý tady. Dobrý den. Vítejte ve vlogu. Mám aspoň rovně pěšinku? Já nevím. On to nevidí. No tak, ne, máš ji křivo. Jsme teď v obchodě Konat. Máme tady zdravou výživu éru. Budeme jíst zdravě, protože tady je ta option. Tady toho je. It's amazing. Možná lepší než Lidl. Jsme byli v Lidlu a tohle se asi lepší, bych řekla. A i sushi. Ano, to jsme měli včera večer chuť. Dáme. To je to, takový pokeball, to je ale jako takové menší. sushi, ale rozložené. Tady máš pokeball. No a to je takový menší. To je za 10 euro. Lovely. It's wonderful. Ta cibulka na tom úplně krásně Kdyby si dal tohle. Should I spend 3 eura 75 korun on this? Nevím. A co tam je? Jahody a melon. A nebo si mám koupit rovnou tu velkou krabičku jahod. Je to zajímavý, tyto sejry. Takže místo toho, aby jsme si koupili ty předražené mističky, tak jsme koupili celý ananas. Máme tady limony. Nese se. Jde si ananas. Look at this. To je tady náš ráj. Look at them go. So many Nutellas. Máme i něco pro tebe. 5litrová lahev vína. Z toho by byl spařáček jak. To přivezu domů jako suvenýr. Tady je ještě to, sekce bílých vín. Tady je ještě bílé. Ano, Easter is coming, Easter is coming. Easter is coming a to teda hodně ve velkém, jakože. No, jakože doslova. Oni to tu prý hodně s tou čokoládou jakože slaví. Je zadní část naší školy. I s palmou. Já. My teď jedeme v tramvaji, která je úplně prázdná. Jedeme na černo, protože nevíme, jak se ty lístky tady prostě kupujou. A jedeme na welcome dinner. Bojíme se, je to totiž v kantýně, jakoby, kde se podávají obědy pro studenty, takže se trošku bojíme, že ta dinner bude taková jakože jídelnická dinner, tak... Ale poznáme tam prý nějaké kamarády, tak snad se seznámíme s kamarády. Welcome back. Dinner sice byla za free, takže to je dobrý, ale nebylo to nic extra, takže nepřivítali nás tam ani nic, většina lidí mluvilo italsky, takže známe 0 lidí tady, ale whatever. Ukradli jsme deštník, který je sice zničený. Je sice zničený, ale to nevadí, aspoň máme deštník, protože tady lije jako z konve, tak a nalili nám tam tak ani nedecku vida, ale to nevadí, to nevadí. Právě je pátek. Byli jsme na Welcome Day, dali nám tam nějakou přednášku v italštině, které jsme nerozuměli, pak kousek přednášky v angličtině, to bylo velice záživné. Anyways, s nikým jsme se opět neseznámili, takže we are still at 0 friends. Chystáme se na party, nebo teda nechystáme se, ale hodláme jít, a akorát, že party začíná v 1, nebo o 12:30, tak a je teď momentálně třeba 8, takže nevíme, co máme dělat další 4 hodiny. Tady je prostě ten režim nastavený trochu jinak než v České republice, že tady tak vstávají kolem 10, to je tak jejich ráno, nebo že i chodí do práce kolem 10, pak tak do 12 pracujou, do 12 do 1 max je škola, jakože pracová je škola, pak je tak do 6 siesta, v 6 večer začíná den a končí třeba v 6 ráno, oni jdou v 6 ráno spát a pak chrápou zase třeba do 12. Ano.
Ale my jsme se s tím prostě zžili, nevadí nám to. Mně to nevadí, no, akorát se trochu bojím, až se vrátím domů, co tam budu dělat, až budu muset vstávat zase v 6 ráno. Krásný dobrý den, je sobota. Jelikož my bydlíme v městě, které není u moře, ale je kousek, jsme vyrazili tady k moři se podívat. Cítíme rybinu. Cítíme rybinu. To bylo taky zajímavé. Přijeli jsme busem. Strávili jsme samozřejmě scénu na nádraží. Ano, a mojí chabou italštinou jsem objednávala lístky do busu, ale aspoň jsem se snažila. Jdeme až tam za tohle sto, tak tam jdeme a tam jsou prý hezké pláže. Tam ty ostrovky vzadu, to je pořád ještě Sardinie, ale jsou to ostrovky prostě, které nejsou spojené a máme v plánu tam dělat cyklovýlet. Jestli se to zdaří, nebo se na to prostě. Soutěž najděte Amálku. Vidíte ji tam? Ona si tam prostě stojí.